8. Hele, mám tady 3 nápady. Pro mě je nejideálnější, když já ti prostě ty věci zaspívám a pak můžeme na to šroubovat hudbu, protože když to děláme opačně, tak já to prostě nedám bez toho. No, jako minule, úplně stejně. No. Tak, pojď, OK. Pojď. Jdu. Čekaj, já si to musím přijat trochu. Když jsem já byl tenkrát kluk, to písně zněly líp a slačí měli zvuk. Hele, stop, ty vole, to je got. Co? To je got, to je goťák, ty vole, to je od gota? To je jasný, vole. A ty vole, tak na toho, o tom už nikdo neví, vole, to nikdo nebude si pamatovat, ne? To je jedno, umřel před rokem, ty vole. No, dobře, no, tak, no tak, já tady mám ještě jakou, mám tady ještě rytmickou takovou záležitost, teda, jo? Tak zkusíme to. Ne, je mý jméno. A podle mýho, ne, poznáš, jak velký je mý péro. Hele, vole, počkej, to je taky už bylo, vole. Co? To je taky god? Tyba, já se poseru, ten chlap naspíval úplně všechno. OK, hele, Jirko, mám tady ještě třetí věc. Mám tady třetí věc, ale jenom jsem si vypsal věci z lesa. A písničky o lese má asi miliarda debilních letenských kapel, takže jediná cesta je, že pak z toho uděláme disco. Jinak jako prostě... To můžeme, já to jako uvidíš. Začínám se bát. No, OK, tak jako já jsem si napsal jenom za sebe podstatné jména, tak uvidíme, jestli jsou nějak podstatné. Potoky řeky a trávy a břeh, cesty a křoví a skály a mech, borůvky, houby a kůry a bez, slunce a měsíc a včera a dnes. Co? Víš co, tak dobrý, musíme tam mít aspoň jednu písničku, která je disco, nebudeme dělat rock, který je No, OK, no. Modříně smrky a borovice, duby a buky a brokovnice, jehličí listí a všichni kanci, srnky a danci a hajnej v tanci.